Pojďte si kleknout na všechny čtyři na bosu. Záda jsou krásně rovně, hlava vytažená, ramena, hlava a pánev v jedné rovině. A zatlačíme oběma rukama do podložky, oběma nohama do podložky, zpevním trup, vnitrobřišní tlak a jednu ruku uvolním. Nikde se mi v zádech nepohněte, zůstává mi osa ramen a kolmice páteř i na osu pánve. Dobré, ruka dolů, vyměním, pořád se otlaču od podložky, záda rovně, ručka dopředu, nikde nesmí rotovat pánev, hlava krásně vytažená a zpátky. A teď zkuste ještě jednu nožku dozadu, snažím se udržet pánev, výborně a zpátky. A druhou nožku dozadu držím, neprohnu se v bedrech. Perfektní, abychom si to mohli stížit úplně nejvíc, tak si propneme křížem pravá ruka, levá noha. Perfektní, udržím si vzpor na levé ruce, pravé noze. A ještě dolů a vyměníme. Stále vytahuju, držím vnitrobřišní tlak. Perfektní, neprohnu, super. Chyby, které v tomto cviku děláte, je při tomto základním postavení ujetí hlavy dopředu, oddálení lopatek, prohnutí nebo pro vyhrbení mezi lopatkama, prohnutí v bederní páteři. A když jdete jednou rukou dopředu, tak to jdete současně i ramenem, trapézovým svalem, uhnete v páteři, propadnete se výborně. A když zvedáme nožku, tak neudříte břišní stěnu, prohnete se v bedrech, perfektní, odstávají lopatky. Výborně.